Díky moc za pozvání. Tři body, co bych řekl. První bod. Z recese, ne z krize, jsme v recesi. Nás nedostane, bohužel, žádná politika. Jako nemá šanci vláda. Nebudou to žádný státní zásahy, ani státní investice, nic. Jediné, co nás tam může dostat, je vlastní píle, a to, když zlevní náklady. Takže já bych doporučoval ceny energii dolů, aby lidi v peněženkách měli víc peněz a podniky, aby měli levnější náklady. To je první bod. Druhý bod, z recese neskrze, nás nedostane zvýšení daní, které ohlásila řada politických stran, které jsou v preferencích vepředu. Takže zvýšení daní nás nedostane z recese, naopak zvýšení daní brzdí ekonomiku. A třetí, nesouhlasíte už teď se mnou? Všechno zdanit. Třetí, dluh. Jestli si myslíte, že prosteme na dluh, to nekonečná, jestli to tak bude, tak tomu fakt nevěřte. Díky, těším se na diskuzi, už jsem tady slyšel spoustu dalších poznámek, takže myslím si, že to budou daleko sofistikovanější příspěvky. Jo, takže já jsem tady pro diskuzi a těším se na to. Díky.